Děkuji moc, Lepidlo. Mé jméno je Jakub a chci vám především představit tady to, kde sedíme, a ty krásné, skvělé pány, které mám okolo. Má pravá strana, možná pro vás levá, tak už jak vždycky Lepidlo s tím má problémy, kde je pravo, kde je levo. Tak moje pravá strana je ČES, je to Martin a Michal. A jeden je strategie, druhý je nábor, dohromady strategický nábor. Já myslím, že oni nám o tom řeknou více a uvidíme. A po mé levé, možná po vaší pravé, jak už to tak bývá, je Alan. Alan je taková zvláštní, řeknu až mystická postava. Já, když o něm mluvím, tak často zkomolím třeba jeho příjmení, to se mi občas stane, ale v poslední dobou už tomu tak není, protože jsem si na něj opravdu zvykl. Tady Alan toho má hodně, co by se za něho, za jeho jméno dalo dát, a já nejradši říkám, že je Cesa. Já mu rovnou předám tady takhle rychle slovo, jestli tohle ti stačí, nebo jestli k tomu potřebuješ United Sport Partner za všechno to, co prostě děláš, nebo takhle Alan je Cesa, je vlastně v pohodě. Ne, dneska jsme tady kvůli e-sportu. Dneska jsme tady díky našim partnerům a tady dneska zastupuju Czech Electronic Sport Association, Český svaz e-sportu, a o tom to je a nechme to na Cesa. Jasně, super. Tak to jsem rád, že jsem to trefil, protože jsem si to, ne, že bych si to nepřipravil, já jsem si to připravil, ale Alana jsem na to nepřipravil, což je vždycky lepší. Pánové, kluci, hoši z ČESu, pan strategie a pan nábor. Asi když řekneme strategický nábor nebo nábor obecně, tak někomu z nás starších, vás koukačů asi těžko, ale z nás starších se třeba jako objeví ještě vojenská služba a tak dále. Co je vlastně nábor strategický u vás v ČESu? Strategický nábor vznikl jako projekt. Asi před už dokonce více než 10 lety, z jednoho prostého důvodu, protože jsme pochopili, nebo v ČESu pochopili, já jsem v té době do ČESu přicházel, že spolehnout se na volný pracovní trh v oblasti náboru nebude úplně tak jako jednoduchý, protože poptáváme přece jenom velkou řádku specifických pozic a bude nutný samozřejmě se zaměřit na to, si ty lidi začít hledat a vychovávat podstatně dřív, než se dostanou jako na pracovní trh. Takže vznikl tenhle ten útvar, který víceméně začal spolupracovat se školama. Nejdřív s vysokýma školama, pak se středníma školama. V tuhle tu chvíli je to útvar, který lidi nevybírá, ale to je takový legrační v ČESu, že my jsme nábor, to neznamená, že bychom lidi vybírali. Nábor a výběr je trochu něco jiného. My jsme ti, kteří podporují technické vzdělávání, kteří spolupracují se školama a lákají. My jsme takový lobbysti za technické vzdělávání, za energetiku, potažmo samozřejmě za ČES. Jo? Takže naší hlavní doménou jsou, předpokládám teďka minimálně někteří z diváků, kteří na nás teďka koukají, takže jako ty se snažíme přesvědčit o tom, že energetika nejsou, a ČES nejsou jenom elektrárny, nejsou to jenom dráty, ale je to hromada moderních věcí v dnešní době, ale tohle to bude doména, tady ta diskuze o těch moderních věcech, kterou si bych poprosil potom Michala, který je tady za strategie, to jsou ti, kteří ty příležitosti hledají, i mimo elektrárny a mimo dráty. Teda. Jasně, Martine, takže teď bych to měl přehodit na Michala a říct, když jsem vás rozdělil a potom zase spojil na strategie nábor, dal jsem do toho strategický nábor, řekl jsem si, že to vezmeme jedním vezem, tak nechme tu strategii ještě. Michale, pojď nám něco říct o tom, jak si Martine dobře řekl, na druhé straně toho všeho, na druhé straně té obrazovky je prostě nějaký člověk, který třeba má zájem o ČES a může chtít víc vědět, než že to je energetika, že jsou to elektrárny. Tak Michale, jak to vlastně s tou strategií je? Tak v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie, za to, že tu môžeme dnes byť. Strategia. Skupina ČES samozrejme je samozrejme o elektrárňach, je to o tých dôtoch, je to o tom, aby nám to tu mohlo svietiť, je to o tom, že dnes máme pustené kamery, ktoré sú pripojené na elektrinu a že vôbec toto všetko je nejako technicky možné. Na druhej strane, aby sme ČES nechápali iba ako nejaký korporát, ktorý má len tú elektrárne, nič iné nerieši, tak my sa samozrejme pozeráme veľmi aj do budúcnosti. Jednou budúcnosťou je samozrejme rok 2050, kedy hovoríme o nejakej dekarbonizácii, o tom, že Európa by mala byť čistá, tak samozrejme sa pozeráme týmto smerom
aké riešenia by sme mohli nájsť, či už je to v obnoviteľných zdrojoch, či už sú to batériové úložiska, alebo akékoľvek iné riešenia, ktoré sa v najbližších rokoch môžu objaviť. A na druhej strane sa pozeráme na nejaké možno trošku menej konvenčné veci vo vzťahu k energetike, ako je napríklad teda tento e-sport a to, prečo tu vlastne dnes sedíme. To znamená, my v stratégii určite nedávame od ničoho ruky preč. Snažíme sa na všetko pozrieť, všetkému dať nejakú prioritu a prípadne zistiť, či to pre skupinu ČES môže mať zmysel. Jasne, tak teď kdybych se s tebou před chvílí o tomhle nebavil, tak bych se zaseknul na jedné věci. Jak si z toho nebudeme používat uhlí, je to strategie 2050, nesmíme ho používat, musíme přejít do tady těch moderních technologií, skočilo to e-sportu. Tam ještě mezi tím něco musí být. To není tak jednoduchý. Proč vlastně ČES šel do něčeho? Pro nás, pro normální smrtelníky České republiky, jste ti, kteří, když já si zapnu počítač, tak on funguje. Jo, to je proto, že tam dodává ČES energie. Já zrovna jsem u vás, jako jo, abych neloboval tak moc. A jak vlastně vy s e-sportem se spjatí? Co vy v něm vlastně vidíte? Já se možná teda vrátím pár rokov dozadu, kedy e-sport nebol tak rozšírenou vecou, ako je dnes. To znamená, pamätám si, mám teda 27 rokov, som stále sa považujem za relatívne mladého a viac menej som bol pri zrode toho, ako e-sport začínal. Pamätám si veľmi malé turnaje, pár počítačov a prize money bola možno jedna klávesnica, jedna myš, prípadne pár korún, čiže nič zásadné. A v posledných pár rokoch to neskutočne narastlo. Ten trh naozaj má momentálne odhadom hodnotu možno 1 miliardy dolárov. Mm-hmm. V Nemecku je to asi 130 miliónov eur. A vidíme, že strašne veľa spoločností, ktoré na začiatku by sme mohli nazvať ako tzv. Endemické. To znamená spoločnosti, ktoré sú priamo späté s e-sportom. Či je to Intel, či je to Nvidia, AMD a tak ďalej. Do toho dávali peniaze. To je logické. Ale v dnešnej dobe do toho začínajú vstupovať už aj non-endemic spoločnosti, čo znamená, vidíme teraz obrovským sponzorom turnajov v Counter-Strike, viem, že je napríklad DHL. Mm-hmm. A DHL zaručenie nemá nič spoločné s e-sportom, ale pochopili, že je tam veľký potenciál do toho vstúpiť a prípadne z toho niečo vyťažiť a vybudovať nejaké povedomie svojej značky. A myslím si, že toto je to, čo chceme aj my v ČESE dosiahnuť. Uvedomili sme si, že ten trh je veľký, je perspektívny, je rastúci, mm-hmm. je v ňom neskutočne veľké množstvo mladých ľudí, ktorí majú už iné správanie, ako to bola možno predošlá generácia. Neoslovíme ich tak jednoducho cez konvenčné kanály, ako je televízia alebo rádio. Mm-hmm. Sú na YouTube, sú práve na Twitchi, ako sme my tu teraz. A tých ľudí necho treba nejako osloviť a myslím si, že toto je cesta. Jasně, já myslím, že jsem to pochopil, všichni na druhé straně to taky pochopili a teď přijde ta důležitá věc, na kterou jsi mi skvěle nahrál, děkuji, to je Alan. Alan, jak jsem řekl, legendární mýtická postava, možná se ve Witcherovi nebo tak objeví a budeme ho moc, nechci říct zabít, aby to neznělo hloupě, ale vymítěj toho ďábla. Alan vlastně dokáže to, že tady s váma sedíme a to je jako celkem na první pohled pro možná diváka nedůležitá věc, ale pro nás, kteří teď tady zrovna sedí v Deloitu a který za sebou máme to, co máme a podporuje nás někdo, jako je ČES, běhá nám tam Jarda Jágr v reklamě. Jsou to takové jakoby věci, které ne každého z té oblasti e-sportu napadnou a kvůli tomu, nebo právě proto máme Alana, který tohle dá nějakým způsobem dohromady. Jak vlastně tady tohle jako probíhá? Jak přijdeš za ČESem a řekneš, hele, pojďte dělat e-sport. No, tak ten příběh je dlouhý, ale my tady nemáme až tolik času. Spíš je potřeba říct, jak vlastně funguje ten ekosystém, který tady vzniknul. Když jsme společně vlastně i z VŠB, z AT Computers a dneska vlastně s členama, který reprezentují více jak 30 000 hráčů, založili CESu. Tak jsme řekli, jak můžeme podporovat de facto komunitu a vůbec tuto oblast. Jedna věc, jsme říkali, potřebovali bychom trošku zkonzolidovat tu infrastrukturu, abyste mohli dělat na profi vybavení, tím tou ukázkou je brněnský studio. A dál to bylo o tom, že do e-sportu vstupovali doopravdy endemický partneři. A v tuhletu chvíli ta jejich jako schopnost v podstatě donášet prostředky je relativně na limitu. Ten český trh z pohledu těchto prostředků se pohybuje
pohybuje někde kolem 60, odhadovaných 60 milionů korun, a to je relativně malý z těch partnerských penězích, abyste z toho udělali profi produkci. A doopravdy s tím trhem najednou jsme řekli, my chceme přinést jako CESA i partnery, kteří jsou neendemický. A vlastně u toho ta diskuze začala, protože my jsme přicházeli a my jste si to sami vyzkoušeli, když jste zkoušeli předchozí ročníky a přijdete jako malá entita, tak říkáte, co vlastně jako vy, co reprezentujete. Budete tady zítra. A my jsme jako CESA přišli a říkali jsme, my jsme tady jako svaz, nejsme organizátorem té akce, ale garantujeme vám jako nezávislá entita, která má nějakou historii z pohledu i relativně úspěšného biznisu jednotlivých zakladatelů, že ty věci budou profesionálního charakteru. A takhle jsme vlastně řekli našim členům, pokud budete chtít pomoct fundraisingem, my jako CESA dáme záštitu a oslovíme partnery, kde společně můžeme být silnější. Tam říkám, že spolu jsme silnější a že CESA je vlastně brána do světa e-sportu. A tam vlastně ta první diskuze v podstatě otevřela ty brány, pojďme se vůbec bavit. A víte, ono fundraisovat v tuhletu chvíli třeba vysílání, který sleduje více jak 250 000 nebo mělo více než 250 000 unikátních diváků, tak je jednoduchý, což je v podstatě stav k dnešnímu dni, kde vlastně celou tu podzimní část sledovalo více než 250 000, tak s tím už se chodí lehko. Jenže my jsme začali s tím, že tam možná bylo v posledních 2 letech asi 10 000 a to není úplně jednoduchý. A potom tady přicházejí partneři, kteří jsou prostě inovátoři, vidí dopředu, koukají dopředu, což byla společnost ČES a Deloitte a chtěli do toho prostě vstoupit jako ty uvozovkách pionýři z tohoto segmentu. Takže jsem za to rád a myslím si, že se to vlastně všem vrátí a budu rád, když prostě ČES do budoucna bude vlastně tím partnerem, který bude mít tu vlaječku. Hele, my jsme vlastně ten e-sport pomohli se posunout o kus dál, protože v tuhletu chvíli se hlásí spousta partnerů, který by sem chtěli vstoupit a my už si teďka můžeme vybírat. Super, to zní skvěle a já bych to, jako kdybych to pojmenoval nějakým slovem, tak mi jako vychází důvěra. Že tam je hrozně, jak jsi říkal i o těch číslech, i právě jako o vás, že prostě věřili jste v něco, co dá se říct tu chvíli bylo jenom na papíře, nebo vám bylo řečeno, jak to vlastně funguje a e-sport je jakoby těžká věc, takže slovo důvěra mě v tomhle hrozně sedí a chtěl jsem vám jenom poděkovat a můžeme samozřejmě pokračovat dál, já se vždycky rozněžním takhle. Jo. To vrátím na něco, co mě zajímalo vlastně hrozně vždycky. A je to na obě skupiny, které mám po levici a po pravici. Určitě to není tak. A teď mě klidně řekněte, jasně, všichni ČESu ví, co je e-sport, protože máme Ečko jakoby na začátku, takže známe všechno od E. Jo? Nebo něco takového. A zároveň jako vysvětlovat e-sport je někdy jako obtížný. Jak vlastně tohle funguje? Jak ty, když přijdeš se slovem e-sport, tak nám třeba se stává jako, hele, máte tam Ečko navíc, chtěli jste mluvit o sportu, ne? A nebo že myslíš, že to je z toho španělského názvu a zase pro vás bylo to jako hrozně jednoduchý, nebo hnedka naskočil Google, Wikipedie a co je e-sport? Jak to vlastně je? Klidně, ale nezačni. No, prakticky u těch endemických partnerů první je, co to jako je. My máme podporovat prostě nějaký nezdravý hraní her a jak to vlastně funguje. A doopravdy to povědomí o e-sportu, o tom, že doopravdy na to kouká v tuhletu chvíli překročilo miliardy lidí v rámci celého světa. O tom, že je tam obrovská fanouškovská báze. O tom, že prostě ty týmy trénujou, není to jenom o tom vysedávání, somatypu člověka zavřený v garáži, 150 kilo křupky, ale že je to lidé, kteří k tomu sportujou, tak tohle to je doopravdy, tu roli jsme si vzali a vlastně jsme si ji vzali v CESE jako tu edukační. Já musím říct, že celá vlastně komunita e-sportu se to snaží vysvětlovat, ale právě zapojování partnerů typu skupiny ČES vlastně v tom pomáhá, protože to vyvolá otázky, proč jste se do toho pustili, proto tady dneska sedíme. A museli jsme vysvětlovat, určitě někde je to známější, ale když začnete tu diskuzi s partnerem typu ČES, tak se musíte vlastně prokousat tou strukturou a vlastně najít ty správný partnery. A tam skupina ČES našla ten směr v oblasti strategického náboru a vlastně identifikace nějakých inovativních témat, které jsou spojené vlastně s jejich strategií. Mm-hmm. Martine, především, promiň, že vás tady takhle odlišuju. Slyšel jsem věk, pamatuju si lanky, když byly na začátku, takže tam bych nebrousil teď, ale u tebe mě zajímalo, když jsi poprvé slyšel tady tuhle myšlenku, hele, jdeme do e-sportu, co tě napadlo?
No, tak já nebudu opakovat to, co říkal Michal, jo, protože já už jsem přesně ta generace trošku starší, takže já jako za nás, za důchodce, jsem na to jako zareagoval přesně tak, jako počkejte, jako dává vám to smysl, až jsem se samozřejmě musel dvakrát otočit dokola a absolvovat diskuzi s Alanem a s dalšíma, až jsme nakonec zjistili, že ono těch spojitostí je tam jako opravdu hodně. A já teďka jakoby nechci vyjmenovávat, kde všude se dají fenomény nebo schopnosti, které člověk si třeba může rozvíjet během hraní her, jako uplatnit. Jo. Ale na druhou stranu, když jsme potom vedli diskuzi s kolegy, kteří jsou tam zase ta mladší generace a zase jim to naskakovalo mnohem rychleji, tak jsme v zápětí přišli na to, že paralely se dají vyjmenovávat jedna za druhou, počínaje tím, že samozřejmě práce v energetice je dost často o týmu, o frustrační toleranci, je to o odolnosti vůči stresu, je to o tom, že se ty lidi na to musí připravovat, musí se vzdělávat a tak dále. To, co se naučí během hraní, je de facto můžou využít samozřejmě. Není to jenom o tom, jo? Nechci, aby to vyznělo, že teďka mluvím ke všem hráčům, jako těšte se do energetiky, protože to je to, jako, to je váš cíl. Jo. To určitě ne. My se samozřejmě budeme muset vždycky držet toho, že pro nás samozřejmě to základní, ta alfa omega, je to, co ti lidé jsou schopní vystudovat. A mimochodem, to já jsem za sebe považuji za první level jako takový životní hry, který každý musí zvládnout. Jo. Takže dokončete školu jako, a pak teda samozřejmě můžete tohleto vzít jako nějaký benefit. Jo. Pro nás třeba ku příkladu, může to být něco, co odliší od sebe dva absolventy té stejné školy. Když jeden z nich prostě se věnuje třeba i sportu, věnuje se hraní her, ale věnuje se mu natolik aktivně, že to je něco, co na čem nepálí čas, ale co ho rozvíjí dál. Jako. A to opravdu jsou věci, které potom třeba může využít i v energetice. Jako. Dovedu si to představit. Ono, takový jako velín elektrárny jaderný, že jo, všichni víme, jak to tam vypadá. Všichni sedějí, že jakoby se to působí, že nic nedělají v momentě samozřejmě, kdy dochází k odstávce a výměně paliva, tak v tu chvíli nastupuje tým, který musí být naprosto perfektně sehraný. Jo. Mm-hmm. Takže jako to narážím i na tu týmovost samozřejmě v hraní her. Jako. Jasně, super. To zní vlastně skvěle a od nějakého počátku, kdy si můžeme říct, že při titulku, jak přinášíte energii e-sportu, si někdo řekne, že e-sport je to nesmysl, teď bubláme do toho, že je to vlastně ne tak úplný nesmysl, naopak, že jsou tady společné jmenovatele. Co vlastně, když jsme si řekli, co vy tam trochu hledáte, asi pro vás jako e-sport dlouhodobě nemá ekonomický potenciál, že byste začali stavět počítače, prodávat myši, anebo měli svůj tým e-sportový, který by vyhrával miliony a tím pádem by se zaplatila energie tady v republice. Co tam hledáte? No, já si myslím, že jako primárně samozřejmě jako ekonomické aspekty teď v tuto chvíli určitě nesledujeme a jsme v tom i noví, jo. Mm-hmm. Takže ono to možná přijde časem, jo. Ale samozřejmě jako zprostředkovaně je tam řada věcí, které tu souvislost mají, ale od toho jsem si sem vzal Michala, jo, protože on... Promiň, Michale, co tam hledáš? Já bych som teda možno len doplnil, že z nějakých globálních studií vyplývá, že nějaký demografický typ člověka, který prevažuje, je muž, přibližně ve věku 26 rokov, který je veľmi dobre vzdelaný a zároveň ho nazýva ako tech savvy, čo znamená, že je nejako technicky zdatný a zručný. A my pre takýchto ľudí máme obrovské množstvo priestoru v rámci ČEZu. Ako som povedal na začiatku, nie sú to iba elektrárne, ale naozaj máme inovatívne riešenia, ktoré sa týkajú možno konvenčnejších vecí, ako je elektromobilita, ale máme aj menej konvenčné veci, napríklad jedna portfóliová spoločnosť sa volá Neuron Soundware. A v jednoduchosti je to umelá inteligencia, ktorá dokáže na základe nejakých zvukových patterns odhaliť, či sa niečo nekazí. A dokáže to odhaliť oveľa skôr ako nejaké rentgenové snímky alebo akékoľvek iné skúmanie. Máme konkrétny software na elektromobilitu od spoločnosti Drives, ktorý vlastne nám dokáže ukázať nejakú utilizáciu staníc a tak ďalej. To znamená, vlastne pre nás je to veľmi dobrá šanca získať prístup k týmto ľuďom, ktorí sú určite budúcnosťou pre skupinu ČES. Jasne. Takže kdybych to parafrázoval zase, ja velice rád parafrázuju, protože někdy tím daleko víc vysvětlím a já si sám utřibím myšlenky, takže kdybych to parafrázoval, tak vlastně v e-sportu jsou geekové, což je pravda, a vy tady těchto potřebujete plnou elektrárnu.
Je to, nejsem jistý, jestli tahle interpretace úplně je, ale... je to možná špatně, protože vy nejste jenom v elektrárně a tak dále. Prostě technické zaměření vaší práce je tak blízký k tomu e-sportu, že vlastně to HR tam vidíte a je to tam. To už jsem byl lepší teď. To bylo. Jo, vopouz. Ale ne, prosím tě, když třeba narazíš na to, že se bavíš s tím partnerem potenciálním, který do toho e-sportu chce vstoupit, a něco tam cítíš, nějaký tlak, stává se to nebude? Teď mluvím o tom, že třeba kdyby se v naší lize hrál nějaký titul, který začíná výbuchem jaderné elektrárny a všechno dopadne špatně, tak přijdeš za ČEZem a řekneš, no tak jako máme to tam, pane skupino ČEZ, ale nemyslíme to jako špatně. Jsou tam takové jakoby věci, které se těžko na tom e-sportu vysvětlují, proč jsou tam princezny, draci, nebo proč je tam taková nějaká feature, a narážíš na to, nebo e-sport a dobrý? No, ono to má trošku jakoby širší kontext. Záleží, co partner vlastně v té oblasti hledá, jak se profiluje. Principiálně by se dalo říct, všichni máme svý kodexy korporátní, nepodporujeme xenofobní chování, agresivitu a tak dále. Ale na druhou stranu, že spousta partnerů říká, hele, tam je střílečka, to my nemůžeme podporovat. Otázka, jakoby, jak se na to koukáte, jestli některé věci podporují ty pozitivní věci, schopnost kritizovat, myšlení, reakce na podněty. Takže nejde na to koukat jenom jakoby přes ten samotný titul. Ale jsou prostě společnosti, které to říkají. A tady bych si asi přihrál znova tu CESA políščičku. V podstatě, když jsme CESu založili, tak jeden z hlavních dokumentů, pokud se chcete stát členem CESa, je náš kodex. V podstatě doopravdy o chování, o způsobu, jak přistupovat k e-sportu. A my jsme to celý postavili prostě na fair play, na nějakých etických principech. A tohle to jsou věci, které prosazujeme. To znamená, i v okamžiku, kdy se účastníte titulu typu Counter-Strike, tak i tam se můžete chovat eticky, fair play, podporovat dobré věci. E-sport samozřejmě, tak jak je v tom virtuálním prostředí, je velmi jako složitý, protože máte možnosti chatů, online komentářů, je to citlivý, protože lidé v tom virtuálním prostředí v podstatě jsou někdy agresivnější, vyskytuje se tam různý typy komunikace, takže to jsou věci, které třeba můžou být citlivý pro partnery, je potřeba o tom mluvit. Mm-hmm. Ale myslím si, že to prostředí se prostě má kultivovat. A zažili jsme COVID, zjistili jsme, že najednou musíme být všichni ve virtuálním prostředí, víme, jak je složitý dělat rozhodnutí na dálku. A že prostě, že vědět, že jednoho dne z toho virtuálního prostředí vystoupíte a že to, co jste tam napsal, už vám odtamtud nikdo nesmaže. Jo? A to jsou věci, který by se lidi měli uvědomovat, a proto jakoby říkám tu paralelu, jsou společnosti, které jsou nad věcí a říkají, my z toho chceme těžit a vidíme to, že to není proti našim etickým zásadám, proti našim korporátním, takže je to hodně pohled od pohledu, ale samozřejmě nemůžeme, a myslím si, i tam funguje to spojení s CESou, koukat se na to, že je to doopravdy aktivity, které jsou si podobné se sportem, musí tam přistupovat fair play a samozřejmě nesmí tam vstupovat vlivy nějaký velký agresivity. Takže je to jako především o dialogu u tady tohodle a dá se vysvětlit, jak to vlastně je. Dá se, když chcete a máte otevřenou hlavu a hledáte jako inovátoři prostě nový trendy, což ČES je jasnou ukázkou. Bylo něco, čeho jste se jakoby báli při tom vstupu do e-sportu, že by vás to, nechci říct, poškodilo, to úplně jako je možná nadnesené slovo, ale něco, co vám jako přišlo, co když? Ne, to si myslím, že určitě ne, jakoby žádné rizika jsme v tom nespatřovali. To, na co nám záleželo a záleží nám furt samozřejmě, aby to dávalo nějaký logický smysl. A pro nás samozřejmě je to, a ono už to tady padlo, je to unikátní příležitost prostě, jak oslovit zase jinou skupinu mladých, ke kterým směřujeme, tady s těmi informacemi, a jak jim představit to, že samozřejmě je nějaký pohled jako na energetiku, nějaký pohled na ČES, ale my jim chceme ukázat ještě to, co se třeba není tak dobře vidět. Jo. Mm-hmm. To, co se teprve teďka rozvíjí, to, co se teď prosazuje, a lidé, kteří mají jako velmi pozitivní vztah k informačním technologiím, vůbec k virtuálnímu prostoru a tak dále, takže můžou i tady tuhletu zálibu a směřování uplatnit přímo v takovémhle na první pohled jako hodně hard oboru, jako je energetika. No. Mm-hmm. Takže tomhletom, já v tom vidím zatím v tuhle chvíli samý přínosy. Teda. Samý přínosy, to je úplně skvělý. A oba dva jste o tom jakoby mluvili, nebo oba dva jste jakoby nakousli to téma, že to není jenom ta energetika,
jsou tady věci, které jako pro spíš pro tu jakoby informatickou část, ale jsou tady jako věc nějaká, kterou byste jako vypíchli a řekli, hele, tam teďka za i strategii, i za nábor potřebujeme strašných lidí a není to energetika, ale je to právě jakoby nějaký jako hodně příbuzná věc tomu třeba e-sportu nebo tomu světu, který tady reprezentujeme? Já řeknu jednu větu za nábor, protože nemůžu právě něco takového prohlásit, jo, protože to bych tu chvíli zarmoutil všechny ostatní naše interní zákazníky, kteří mají svoje potřeby. Tak jenom tak mezi náma, a že tady tak sedíme. A tak jenom tak mezi náma může říct Michal. Dobře. Michal, tak mezi náma. Tak já bych som povedal, že na e-sportě, jako už to padlo, nevidíme nič negativné. A čo sa týká nějakého konkrétného, nazvíme to skillsetu, tak ako snažíme sa osloviť celé spektrum ľudí v rámci celej Českej republiky, tak aby som to povedal správne. A zároveň z hodou okolností my u nás v strategii momentálne máme otvorenú pozíciu a snažíme sa nájsť nového kolegu. A keď prezeráme tie CVčka a bol by tam niekto, kto by mal napísané, že okrem toho, že je športovec, rád cestuje, tak je zároveň aj gamer, tak určite to nie sú minusové body. Mm-hmm. Ide nám o to, aby človek, ktorý je ten gamer alebo nejakým spôsobom vníma ten e-sport, aby si to dokázal obhájiť, že prečo je to pre neho dôležité. To znamená, keď to poviem trošku inak, keď niekto bude majster sveta v tom, že sadí jablone a bude vedieť povedať, prečo je to pre neho dôležité a prečo je to dôležité pre tú pozíciu, tak je to pre nás rovnako dôležité, ako keď si bude vedieť obhájiť ten e-sport. Mm-hmm, jasne. To si myslím, že si akoby narazil na hrozne dôležitou vec a to je to, že někdy společnost, a to si myslím, že tady zase strana na Alana Cesa trošičku se snaží, protože někdy ta společnost jako to těm gamerům trošku jako dává, jako nechci říct sežrát, ale jakože dívá se na ně jako přes prsty a jak jsi teďka krásně řekl, když si to člověk dokáže obhájit a když v tom jakoby dokáže ty pozitiva najít pro tu pozici a potažmo pro tu společnost, tak je to vlastně strašně správný. A je to jakoby hrozně dobrá věc, když se za to vlastně jako nestydí. A ty Alane, já to vím, takže to můžu položit. Ty máš tady s tímhle určitě jakoby velkou zkušenost, jak vlastně společnost, teď nechci říct veřejnost, aby jsme nebyli jako moc daleko, ale jak vlastně jako berou ten e-sport a jestli je to ještě furt jako tabuizováno nebo je to už jako se lepší na lepší časy? No, chybí pořád informovanost. V tomhletom ohledu pořád se toho děje málo. My v podstatě za CESu i uvnitř organizace jsme hodně přemýšleli, jak ty témata jako zvedat. Jedna věc je takovouhle produkcí, takovýma partnerama, ale pokud to nezačne vnímat i ta široká veřejnost a politická veřejnost, tak čiže to je prostě komunita, která je relevantní pro diskuzi, měla by se podporovat, že vlastně školy na úrovni základních a středních škol by se neměly předtím zavírat, že je to problém, že my diskutujeme třeba s ministerstvem školství a první, co byla otázka, no a co ta závislost je spojená, my říkáme, ale e-sport jakoby není právě o individuálním hraní, je naopak jakoby o organizovaném hraní, o tom, že v podstatě tam vytváříte nějaký návyky, má to nějaký precedenty, tak to v podstatě tady není, jo, je třeba jako CESa, teďka protože jsme odstartovali někdy v září a chystáme velkou kampaň na petici, která bude právě určená vládě i sportovní Národní sportovní asociaci za zrovnoprávnění e-sportu se sportem a úmyslně ty témata vlastně porovnáváme. Ne, že bych si asi někdo myslel, že úplně jako e-sport je úplně sport, ale vůbec dá do povědomí, že tady je opravdu komunita mezi 500 000 až 1 milionem lidí, kteří to aktivně dělají, sledujou. A že bychom neměli zavírat dveře před tím, že tato aktivity tady jsou. Že bychom neměli právě demonizovat na úrovni škol, hele, ty hraješ, tak to je jako špatný. Nebo pak spíš snaží řídit. Tak i přes tohleto chceme vyvolat tu samotnou diskuzi. A tam je vlastně jedno z poslání CESy. Takže a jsou to témata, které i spojují vlastně celou tu komunitu. A najednou začnete vysvětlovat, ty věci jsou si podobné a proč by stály za to podporovat. Super. Já teď využiju vás dvou, protože jednak tady mám někoho, koho si vlastně jako velice vážím, protože šel se z kůží na trh do oboru, který mu není úplně jako blízkej. A zároveň, jak jste říkali, máte nějaký generační mezi sebou věc
a jste trošičku jiní. Jak to vy vlastně vidíte sport, e-sport, tady ta jako zrovnoprávnění, nějaká jako jakoby iniciativa tady tím, tady tohohle charakteru. Přijde vám to jako vlastně dobrý nápad, že se to s něčím má spojit, aby ta veřejnost pochopila, k čemu je to podobný, nebo si to má hledat svou jakoby vlastní cestu? Martine, klidně. No, to není jednoduchá otázka, jako jestli zrovnoprávňovat e-sport a sport. Určitě pro to povědomí si myslím, že to je jako hodně důležitý. Když jsme se takhle vedli tu diskuzi krátko, tak jsem narážel na samozřejmě názory, přesně to, co říkal Alan, jako pro boha to přece není žádný sport, že? Protože my prostě se o to snažíme. Ale tahle ta cesta, jako, jak to dostat do povědomí a sebrat z toho takový ten to škaredý, který na tom je, to, co spousta lidí na tom vnímá, tak pro tenhle ten účel si myslím, že to určitě smysl má. Mně se na tom, jakoby, a možná se k tomu ještě dostaneme, jako, že tam je řada benefitů právě směrem k tomu vzdělávání. To mně jakoby přijde strašně fajn. Jako, nevím, jestli pro tohle to konkrétně je nutný jakoby, dělat z e-sportu sport. Mm-hmm. Neříkám, že ne, ale tohle jakoby, to spolu třeba přímo úplně nesouvisí. Ale k tomu si třeba říkáme až potom. Jako, takže... Já možná bych pomohl té diskuzi kolem zrovnoprávnění e-sportu se sportem, jak jako my to vnímáme. Můžeme na to mít jakoby dva názory. Bridge je taky sport, jo? Sachy jsou taky sport, jo? Ale to je jakoby hodně citlivá diskuze. Mm-hmm. To, co touhletou aktivitou chceme zvednout, je, že doopravdy, že je to jako masivní volnočasová aktivita, která, když se správným způsobem uchopí, tak má pozitivní přínos pro mladý, starý, prostě ty, co to dělají, protože doopravdy podpora týmovosti, podpora i fyzického sportu. Ano, není tam takový množství, ale na druhou stranu se koukněte na standardní sport, koukněte se na profi sportovce a kolik začali z toho fyzického sportu trávit u těch videí a ty analytiky. Ono se to jakoby potkává. Já věřím, že do 10 let prostě dojde k takovému prolinutí, že bude jako v některých jakoby sportech složitý říct, jestli v e-sportu trávíte víc fyzického na druhé straně. Takže tam jde spíš o to vůbec uznání toho, že to je doopravdy nějaká volnočasová aktivita, která je takhle jako organizovaná. K tomu vlastně jakoby CESA chce přispět nějakou drobnou institucionalizací, aby vlastně tady byl partner pro stát, pro partnery v tomto ohledu ty věci diskutovat. A když se koukneme do ostatních zemí, tak Německo prostě uznalo e-sport sportem. Jsou tady další země, které doopravdy řekly, je to prostě, je to v úzovkách identický jako sport. My v tomto ohledu nemáme jako ambice, že bychom chtěli říkat, dávejte na to stát peníze, co jdou do sportu. Ale pokud tady vznikají komunitní centra, které vlastně stahují ty děti z té ulice, vedou je k nějaký týmovosti, k nějakému smyslu plný, proč by neměly být podporovaný od municipality takovýhle věci. Takže jakoby jsou to věci, které jsou spíš nový témata, které vznikají. A není to o tom říct, že je to sport, ale zrovnoprávnit vlastně jakoby to povědomí o tom. Mm-hmm. Jasně, aby se to jakoby lépe prolínalo s tím, co ta veřejnost zná. Ono, já bych to ještě jako doplnil a pak na to pošlu Michala. Já se hodně setkávám s tím, že právě profesionální nebo poloprofesionální sportovci využívají e-sport jako relaxaci. Uh-huh. Že vlastně hodně, ať už je to typické, bychom řekli to fotbalové prostředí, hokejové, FIFA, NHL, ale právě náš hráč z týmu Vepřový Vekřový, který se dneska objeví, tak je, abych ho neurazil, řeknu profesionální, ale podle mě poloprofesionální badmintonista a dostal se k LOLku právě díky tomu, že potřeboval nějak jako úplně vypnout a aby se jako zregeneroval od toho sportu a tvrdí, že nic, ani jak řeknu televize, kniha, škola, prostě nic mu nedá takový vypnutí a směřování mozku někam jinam a on tady vlastně vzhledem k tomu, že už se poloprofesionalizuje i v tom LOLku, tak vlastně využívá jenom takový balanc mezi těma dvěma věcma, což je e-sport a sport. Takže ono to může mít jako různé pohledy a zatím mám svou sociální bublinu, to je jasný, ale zatím vidím ty dobré pohledy, ne ty špatné, když se to dobře uchopí. Michale, pojď. Ja to možno trošku rozviniem. Podľa mňa sú tam viaceré roviny. Jedna je, keď sa pozrieme na profesionálne a poloprofesionálne týmy v e-sporte. Najkrát v tom úvodnom traileri bolo vidno Astralis. Ako napríklad oni majú mentálnych koučov, fyzioterapeutov, trénerov, dietologov, všetko možné. Tam je to prepojenie so športom ako keby dané. Ale ten typický konzument, ten, ktorý prevažuje, pretože tých profesionálnych týmov, najkrát v Counter-Strike, nech je 20, nech je 30 na celom svete, je toho málo.
ten človek, ktorý konzumuje ten e-sport a za neho považujem aj seba, že večer napríklad neuprednostím Netflix alebo neuprednostím televízor, ale uprednostím nejakú hru. Myslím si, že to je všetko o tej miere rovnováhy, ktorú v tom treba nájsť. To znamená, keď mám 4 hodiny voľného času, hodinu venujem športu, hodinu venujem hre a 2 hodiny venujem niečomu inému, že si niečo navarím, tak myslím si, že to je tá dôležitá rovnováha. Mm-hmm. Ako náhle tým niekto chce tráviť 8 až 10 hodín denne s tým, že tam není tá vidina zárobku, tak už je to vlastne úplne to isté, ako keby niekto venoval 8 až 10 hodín akejkoľvek inej aktivite a bol od nej, povedzme, závislý. Nehovorím, že teraz je to ako činnosť, o ktorej človek je závislý, to teraz dávam úplne bokom. A takže to zrovnoprávenie so športom, e-sport veľmi pekne prešiel do športu nekad na Zwifte. Neviem, že či to poznáte. Zwift je vlastne aplikácia, kde máte doma v svoj vlastný bicykel, dáte ho na trenážer a môžete jazdiť. Takže to je jasné spojenie športu a e-sportu. A tam ten prienik je, ale ako pri voľnočasovej aktivite uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Jasne. Ono díky i teď té situácii, ktorá nás i nutí dělat tady tyhle věci a dneska budou všichni naši hráči ve svých domovech nebo u svých počítačů někde jinde a všechno bude online, když to normálně děláme velké offline akce, které milujeme. Teď se i ve sportovních novinách a všude možně ukazuje právě ten e-sport nebo jeho prvky, virtualizace a tak dále a tak dále. Takže ano, e-sport jde čím dál tím víc vidět a je to dobře a je hlavně potřeba s ním nějakým způsobem pracovat, protože já to říkám velice rád, proto to řeknu ještě jednou a ještě to ode mě bude slyšet mnohokrát. Vlastně největší chyba by bylo pro e-sport, ale pro ty, kteří se jim zajímají, ty děti, to prostě říct, že to neexistuje, nepracovat s tím, nepracovat s těmi rodiči, neukazovat jim, jaké to je. Já dost často mívám od třeba svých kolegů to, že za mnou prostě přijdou a řeknou, moje dítě chce hrát a něco řeknou, třeba lolko, můžeš mi říct, jak to tam jako je, co to je a není to moc jako vražedné a tak dále. Ta informovanost těch rodičů je velice jako důležitá věc a viděli jsme to na různých dokumentech a lidi, co se tím jakoby zajímají, to moc dobře ví, je potřeba s tím pracovat, s těmi informacemi. A je potřeba mít dobrý informační kanál, který to právě jakoby do té veřejnosti a především do té generace starší, protože ti teenageři a nižší generace to prostě už znají, berou to jako samozřejmost, takže potřeba jako hodně informovat. Já jsem se mezi tím dvakrát podíval na své hodinky, takže se bojím, aby jsme nepřetékali do basketbalu, co říkám velice rád tady tuhle hlášku. Proto bych vám ale chtěl dát ještě možnost vlastně tady potom, ať ten blok nějakým jako hezkým způsobem ukončíme, jako něco říct. Vím, že Martin říkal, že se k tomu možná vrátíme, nevím, jestli to bude takhle jako krátké a jasné, jestli se chceš vracet k tomuhle, nebo prostě něco začít. Máš něco, co kdyby dneska nepadlo, tak bychom to nemohli rozpustit? Ne, to asi nemám. Já si myslím, že na mojí předchozí odpovědi bylo dobře patrný, že já jsem ta generace, která se to musí teprve tou osvětou taky jako obohatit a tak dále. Ten rozdíl mezi mnou a Michalem. Já jsem řekl, že potenciál vidím ve vzdělávání, to platí. My se to snažíme samozřejmě nějakým způsobem uplatňovat, že jo, šíříme povědomí o technice a tak, vedeme nějaký portál Svět energie, kterým se snažíme vzdělávat. Máme takovou srandovní online hru, to bych mimochodem gamerům určitě doporučil, jmenuje se to Enermix. Mm-hmm. Je to online hra, dá se to stáhnout jako apka normálně na mobil a tak. A můžete si vyzkoušet, co to je řídit přenosovou soustavu, jo? Nakoupit si elektrárny, dozvědět se něco o nich a pak to řídit tak podle toho, jaká je potřeba a spotřeba a tak dále. Tak to je třeba taková jedna cesta, jak pomocí hry my se snažíme jako vzdělávat to okolí. Jo? Takže já jsem říkal to vzdělávání, tak tohle. A možná bez toho jsem nechtěl odejít, no, tak už jsem to tam dostal. Jako. Jo, tak my potom, jak máme chat na Twitchi, tak když tam napíšete, tak vám třeba někdo hodí odkaz, nebo tak určitě klidně si napište o hru, protože to zní velice zajímavě, možná klidně dejte, pak nám napište nějaký feedback, co na to říkáte, jestli tuhle hru ve skutečnosti chcete hrát celý zbytek svého života, proč jest. A Michale? Já možná doplním teda iba to strategické hľadisko, už to tu viackrát padlo. Myslím si, že v tom vidíme potenciál v tých ľuďoch, ktorí zodpovedajú tomu profilu, ktorí v tom e-sporte sú. A myslím si, že to budeme sledovať, ako sa ten trend vyvinie, ako to bude ďalej rásť. Mm-hmm. Super, děkuji. Ale ne? Mne zbývá, než
poděkovat kolegům z ČEZu, že věří novým technologiím, věří i sportu a tobě, Kubo, za krásné provedení tím dopolednem a děkuji taky divákům, že to naši diskuzi, doufám, vydrželi do konce a hlavně ať se těší taky na ten odpolední stream, protože to bude fakt jako bomba. Jasně. Ty nám odcházet nebudeš, s Alanem se tak jako lučte jenom na půl, protože on bude pokračovat i v té další části. Já mu moc děkuji za to poděkování a za to, že byl. Bude po krátké pauze, budeme pokračovat s Deloittem a potom budeme pokračovat tím, co znáte a co možná i máte rádi, a to se jmenuje League of Legends. A budeme pokračovat... Já tady s touhle rouškou bych ani snad nemohl říct nic jiného. Budeme pokračovat mečem, kde vekřový musí prostě vyhrát proti Lepidlo nahrát, protože už ten název je zavádějící. A já tady tohle musím ukončit jedním způsobem. Ne, že bych musel, že bych to měl někde napsané, nebo že by mi to šlo do ucha, ale tak to cítím. Já vám chci, pánové, poděkovat. Chci poděkovat ČEZu, že vůbec tady s tou informací jako o nás a tady s tím, co my dokážeme, nedokážeme. Nikdy jsme neříkali, že jsme perfektní, ale šli jste do toho s náma a my vám hrozně děkujeme.